večer. Dobrý večer, dobrý večer. Já jsem přemýšlela, jestli... Ale tady to hlídám nějaká, jo. Já jsem přemýšlela, kdo líp a kdo by povolanějším člověkem byl než vy. Říct něco k čemu? Kdo povolanějším by byl, kdo by mohl říct něco o éře olympiku než vy, když vlastně jste s nima byl celých 40 let? No, tak teď jste to vlastně řekla všechno. Dobře, takže můžeme jít a říct Karol Gott. A já bych přeci jenom něco rád řekl, i když nejsem ten nejpovolanější třeba, ale rád to řeknu, protože olympik je bezesporu určitě největším pojmem naší big beatové éry, každopádně, kterou jsem mohl prožívat i já celou. Jo. A dokonce nějakou dobu... Ne, to není všechno, to sice nemám vymyšlený, ale do nějaké pointy se dostanem. Prostě dokonce chvílema jsem mohl i být u toho s vámi. Bohu dík, ale i bohužel. Bohu dík proto, že jsem mohl být u toho osobně, historicky, a bohužel z toho důvodu právě díky tomu nám jde na 70. Nás jednou nejvrchnější kritik zavolá. Všechno slunce zblednou, já tam budu jenom sám. Co si tady dělal v čase, který byl ode mne dán? Čím si pomohl lidem, kdo tě vůbec zná? Udělal si všechno podle psaných i nepsaných zákonů. A nebo si patřil k těm, co jenom závidí. Život šel kolem, nebo si ho vzal do náručí. Nechal jsi tu něco, co nás poučí. Zrazoval jsem sice vzpírá, a přitom jsem zůstal člověčí. Pracoval jsem moje víra, chyboval jsem nepopírám, nechtěl jsem být nikdy největší. Slunce zblednou, já tam budu jenom sám.
zbývá, jak to bývá, nikdo netuší.